My jsme nazvali tuto přednášku Architektura jako královská disciplína. Možná se vám to bude zdát trošku nadnesené. Tak proč architektura jako královská disciplína? Architektura je jeden z nejstarších oborů lidské činnosti. Asi vás překvapí, nevím, jestli to víte, ale nejstarší stopy stavební činnosti se nacházejí díky moderním diagnostickým archeologickým metodám už někdy z doby 250 000 let před naším letopočtem. Čili 250 000 let před námi už tady byli lidé a stavěli. Tady na tom obrázku zdi kolem Jericha vidíte jednu z nejstarších stojících památek, zhruba před 7000 lety před naším letopočtem. Možná znáte ten biblický příběh o hradbách kolem neporazitelného města Jericha, které Izraelité 7 dní dobývali a potom za zvuku trub, ty hradby padly a Izraelité se dostali dovnitř. Jestli ten příběh proběhl takhle, to nevíme, nicméně ty hradby, jejich pozůstatky skutečně stojí a patří k nejstarším neolitickým stojícím památkám na naší planetě. Dalším takovým významnou stavbou a jednou z nejstarších je megalitický chrám na Maltě. Těch chrámů je tam několik a mají už jasné geometrické tvarosloví. Můžeme tady hovořit o geometrické kruhové formě, o sloupech, o určitém rytmu a tak dál. Čili je to už architektura, která přesahuje nějaký běžný účel přístřešku nebo bydlení a vztahuje se k nějakým spirituálním obřadním aktivitám tehdejšího člověka. Další velmi stará památka Cikurat v Mezopotámii. Vpravo vidíme i, jak zřejmě vypadal na podstavě toho zikuratu někdy z 4000 let před naším letopočtem. Potom byl vybudován ten takzvaný Bílý chrám. Ty nejstarší památky nejsou jenom na Blízkém východě, můžeme je vidět i u nás v Evropě. Toto je velmi zajímavá stavba Knapův Howard na Orkneyích. A knap je v angličtině vlastně slovo pro otesaný kámen a je to soustava několika obydlí, myslím, je tam i pohřebiště a celé to bylo objeveno v roce 1930, kdy se část toho útesu zřítila, pod ním se vlastně objevilo to obydlení. To obydlí samozřejmě je to zrekonstruované, ale dokazuje to už zase stopy obydlení v velmi dávné době. Určitě všichni znáte pyramidy v Egyptě, ale vidíte, že to nejsou zdaleka nejstarší stavby na světě. Kruhová obydlí z Mezopotámie, která byla stavěna především z hlíny, protože tam byl nedostatek kamene. A vpravo vidíme terakotový model obydlí z Babylonu. A takovým rychlým letem světem se dostáváme do Říma. A už jsme v gotice, kdy vidíme najednou už velmi propracovaný konstrukční systém, symetrické uspořádání konstrukce, tak aby síly působily od střechy po základy, aby se přenášely, opěrný systém. A už jsme v renesanci a vidíme zase další posun v architektuře, otevření do krajiny, snaha o uspořádání velmi harmonických vztahů.
A tak bychom mohli pokračovat dál, ale cílem této přednášky samozřejmě není přehled dějin. Je to jenom takové malé upozornění, abyste se, pokud to se studiem architektury myslíte vážně, abyste se k přijímacím zkouškám trošku zorientovali aspoň v základním přehledu slohu, abyste třeba dovedli si vzpomenout na nějakého reprezentanta stavebního určitého slohu a věděli jste třeba, proč jej uvádíte, čím se vyznačuje. Čili abyste u zkoušek projevili aspoň nějakou minimální znalost toho, co si potom samozřejmě prohloubíte během studia na škole. Kdo je vlastně architekt? My jsme říkali, že ta stavební činnost je velmi, velmi stará a člověk se určitě musel nejprve starat o své obydlí, přístřeší, o jeho ochranu, stavěl kolem obydlí nějaké zdi a tak dál. Ale to všechno souviselo víceméně s každodenním životem a s bezprostředními potřebami. Architektura začíná v okamžiku, kdy člověk přesahuje tuto běžnou každodennost a snaží se třeba vytvořit prostředí pro své obřady, pro nějaké spirituální potřeby. Čili tam začíná vlastně přesah od toho užitkového a účelového k něčemu, co je charakteristické pro architekturu, co souvisí s estetikou, s nějakým vyšším cílem, posláním, etickým významem stavby. V starořečtině bylo slovo tekton. Cítíme architekt, architekton, architektura, slyšíme tam ten základ. Tekton znamenalo tesař, truhlář, později zedník a tak dál. Byla to celá řada různých profesí, pro kterou se toto slovo používalo. Všimněte si, že tam jsou v těch profesích zastoupeny nejenom ty rukodělné, řemeslné profese, ale i ty kreativní, umělecké, sochař, básník, tvůrce a tak dále. A v tom slově tekton v tom významu bylo také to jeho místo v celé té hierarchii lidí, kteří se třeba podíleli na nějaké práci, na nějaké stavbě. Ten tekton byl předák nebo byl také autor toho díla, byl to ten, který tu skupinu vedl. V tom slovese potom se objevují všechny ty významy. A co je tedy důležité, že to archi skutečně znamenalo někdo, kdo vede, kdo je první mezi ostatními. Čili z toho vzniklo slovo architekton, potom do češtiny architekt, slovo, které používáme dodnes pro naší profesi. Podstata práce architekta vlastně spočívá v ohraničení a zobytnění určité části prostoru, ať už v měřítku krajiny nebo v měřítku domu, bydlení. My se v prvním ročníku snažíme zaměřit na úplné základy, na podstatu architektury a snažíme se vás učit to, co jsou základní principy tvorby. Ty, které by vám měly pomoct při velmi jednoduchých návrzích. Takovou triádou, trojicí důležitých slov, a nejsou to jenom slova, jsou to vlastně charaktery naší profese, je pevnost, účelnost a krása. Dovedete si představit, že každá stavba by určitě měla splňovat požadavek pevnosti.
Neměla by vykazovat po několika letech existence třeba nějaké strukturální změny, poruchy a tak dál. Čili pevnost a s ní související bezpečnost stavby je tím základním, co vlastně od stavby musíme požadovat. Na druhém místě je to účelnost, na rozdíl od umění, třeba od malířství, sochařství, které dá se říct, že je takovým individuálním vyjádřením, samozřejmě s nějakým přesahem toho dotyčného tvůrce, ale nemá účel, jeho účel vlastně spočívá v jeho kráse, v jeho nějaké další interpretaci, ale u stavby, pokud nefunguje, pokud ji prostě nemůžeme používat tak, jak bychom potřebovali, ať už se to týká bydlení nebo prostoru pro práci, nemocnice, nádraží a tak dál. Čili pokud nefunguje z hlediska účelu, nemá vlastně význam, je spíš na obtíž, je problematická. Ošklivý obraz můžeme otočit ke zdi, nemusíme se na něj dívat, ale nádraží, pokud nefunguje a potřebujeme někam odjet, tak ho prostě použít musíme a znepříjemňuje nám život. Takže účelnost je druhým faktorem, utilitas, který stavba musí splňovat. A na tom třetím místě, ale vlastně ta trojice má ty tři věci, ty tři charaktery rovnocenné, je venustas, krása. To znamená, že krása by nás měla uspokojovat naše estetické cítění, měla by působit harmonicky, neměla by nás nějakým způsobem iritovat z důvodu třeba špatné skladby, nevyváženosti a tak dál. Tu citlivost pro vnímání krásy v architektuře si také postupně budujeme. Ta nepřichází sama od sebe a buduje se vlastně tím, jak ji vnímáme, jak architekturu vnímáme, jak se ji učíme prožívat, jak se v ní učíme pohybovat a tak dál. Čili pevnost, účelnost a krása je taková základní triáda, kterou stanovil ve svých 10 knihách o architektuře Marcus Vitruvius a dokonce už před téměř 2000 lety. Vidíte, že v architektuře opravdu navazujeme na historii a vlastně určité kánony, určité zásady jsou vlastně platné dodnes. Co tedy rozumíme pod pojmem základy architektury? Jsou to principy, které každý architekt se s nimi setká a musí je při návrhu zvažovat, musí je ovládat. Tady je máte vyjmenované a my je postupně zkusíme probrat trochu víc v následujících minutách. Ještě se k ním vrátím, možná stručně teda ke každému tomu významu. Základy kompozice a geometrie vám vlastně pomáhají, abyste stavbu nějakým způsobem, aby ten svůj návrh jste nějakým způsobem ukotvili, abyste ho převedli do takzvaného plánu, do půdorysu, řezů, abyste zharmonizovali vztahy v jednotlivých prostorách a z těch jednotlivých prostor vytvořili nějaký celek. Čili to se učíme v kompozici a geometrii.
O účelu jsme už hovořili, účel většinou zadá investor, ale my ho zase můžeme obohatit vlastním pohledem, třeba když budete navrhovat jako jedno z prvních témat v druhém semestru rodinný dům, tak sami můžete obohatit program toho domu. Můžete nejenom aplikovat to, co znáte, určité stereotypy z bydlení, ale můžete se třeba na to bydlení podívat vlastníma očima a můžete je obohatit o nějaký nový pohled. Dalším faktorem důležitým pro návrh je místo. Místo, určitý prostor, ze kterého vycházíme, kam stavbu osazujeme. Místo je nesmírně důležitým inspirativním zdrojem pro architekturu. Je to nejenom konfigurace toho místa, terén, jeho zvlněnost nebo rovinatost, ale je to i jeho historie, jeho vztahy třeba k dalšímu okolí, ke krajině, ve které to konkrétní místo se nachází. Dá se říct, že vlastně určitá část prostoru se tím místem teprve stává po zásahu architekta nebo po zásahu. To teď zní trošku brutálně, spíš po práci, po návrhu architekta, tak vlastně z části prostoru vytváříme místo k obývání, k práci, k meditaci a tak dále. Prostor souvisí s místem, o tom jsme hovořili. Další důležitá věc je v návrhu světlo. Jak světlo vnímáme, jak ovlivňuje stavbu, nejenom z hlediska určité účelovosti. Samozřejmě my víme, kolik luxu potřebujeme k jakýmkoliv činnostem, ale důležité je pomocí světla navodit určitou atmosféru, oživit vlastně prostor, který budujeme, i stavbu, kterou navrhujeme, čili se světlem pracujeme jak zevnitř, tak zvenku. Corbusier řekl, že architektura je vlastně promyšlenou hrou objemu ve světle, čili to světlo hraje ohromnou roli. Další, co se budeme učit, je barva. Barva zase má ohromnou působnost, nejenom emotivní, ale i psychologickou, působí na nás velmi, velmi silně. Barvou taky můžeme korigovat prostory. Můžeme působit barvou jako výtvarným elementem. V prvním ročníku se seznámíte i se základy materiálů, stavebních hmot, určitě základy konstrukce, abyste věděli, jak ty vaše představy zhmotnit, jak pro ně vytvořit určitý konstrukční řád. A to vše by mělo být provázáno takovou vaší představou jako budoucího architekta, budoucího návrháře, jak celý ten váš výtvor bude esteticky působit. Ať už tedy v měřítku architektury, urbanismu, krajiny nebo designu. Tady vidíme muzeum od portugalského architekta Souto de Moura a na obrázku je představeno, jak takovou jednou z prvotních skic až po realizaci a pohled do tady toho komolého jehlanu, kde vidíte světelný otvor a práci se světlem v té stavbě.
Já teď vlastně volně přecházím do takové série malých přednášek, které 3/4hodinových přednášek, které uvádíme během celého prvního semestru. A tyto přednášky mají za úkol trošku probudit, jednak teda skutečně probudit studenty, kteří jdou později na ateliér, protože přednášky jsou ráno od 8 hodin a ateliér potom navazuje na ně, ale také mají za úkol probudit určité teoretické myšlení, které je nutné i při tom praktickém navrhování, čili ty jednotlivé pojmy, ty základy se snažíme probírat, snažíme je prezentovat i takovými malými teoretickými přednáškami. Toto je zrovna druhá přednáška, kterou letos měla kolegyně Radka Kurčíková, která se věnovala smyslovým věmům a vizuálnímu vnímání. Smyslové vnímání pro architekta je naprosto klíčové. I když 80% všech informací k nám přichází zrakem, tak vlastně si musíme uvědomit, že architekturu vnímáme nejenom zrakem, ale že ji cítíme, a to skutečně. Třeba si představte, když jste někde v létě na chalupě šli na půdu nebo naopak do sklepa, nebo co jste cítili, nebo naopak, jak cítíte nově postavený dům nebo vymalovaný pokoj. Čili i čich je důležitý, hmat je samozřejmě velmi důležitý, protože vnímáme různé struktury materiálů. Stačí jenom, když se posadíme na nějaký materiál, předmět, tak cítíme jeho teplotu, strukturu, hladkost, drsnost a tak dál. Architekturu i slyšíme prostřednictvím například ozvěny v kostele, do zvuku, rezonance. Vnímáme sluchem, jestli je prostor převýšený, nebo jestli zvuk naráží do tvrdých povrchů, třeba v nějakých restauracích, které jsou velmi moderně minimalisticky zařízené. Jsou tam tvrdé povrchy, sklo, kámen a tak dál, a vy najednou slyšíte, že slyšíte všechny kolem, ale neslyšíte souseda, který vám něco říká. Tím posledním smyslem a důležitým je kinestezie, to znamená vnímání pohybu. Jakmile se změní podlaha, určitě si všimnete, vaše tělo zaznamená, že třeba najednou jdete, byť i po velice mírné rampě. Takže to je kinestetické vnímání. No a zákonitosti vizuálního vnímání potom kolegyně Kurčíková zkoumá pomocí určitých psychologických vztahů, které vycházejí z určité psychologické školy, takzvaného gestaltu. To byla škola, která se zabývala tím, do jaké míry to, co vidíme, závisí jenom na nás, anebo zda to podléhá i nějakým zákonům. A skutečně na ty zákony experimentálně odhalila a pojmenovala. Tady máme takovou hádanku, co je na obrázku. Možná už jste to mezi tím mým povídáním odhalili. Je to rozuřený pes, který se na nás řítí. Vidíte, že to celé je jenom z jakýchsi skvrn, ale oko vlastně je schopné si dát tyto skvrny dohromady a vytvořit z nich informaci. Další hádanka, a na tu si odpovíte sami, co vidíte. A jsou to právě obrázky z toho gestaltu, z těch zákonitostí vnímání, jo, kdy oko je schopné přepínat
z jedné takzvané figury do druhé, vnímat pozadí. Čím je na obraze dosaženo dynamiky, můžete si zkusit zase odpovědět sami. Určitě je to barevnost, určitě je to třeba i tvář, stará tvář s bílým vousem a k tomu ta živost pláště v červené barvě a tak dále. Třetí přednášce se kolegyně Kurčíková a třeba příští rok to bude ta samá osoba nebo někdo jiný, letos to byla ona, se zabývala architektonickou kompozicí, co to vlastně kompozice je, v čem spočívá její úloha. Kompozice pro architekta je velice důležitá, obsahuje určité zákonitosti, symetrii, opakování, rytmus, gradaci a tak dál, které nám umožňují, které nám pomáhají vlastně komponovat, skládat naše dílo, naši stavbu. Kompozice je vlastně skladba. Pokud hrajete na nějaký nástroj nebo tančíte, malujete, fotografujete, tak už jste se s tím slovem určitě setkali a my se budeme v prvním semestru učit vlastně využívat kompozici a vnímat kompozici. To je velmi důležité, vnímat kompozici pomocí těch percepčních, těch vizuálních zákonitostí, tak, aby nám pomáhala právě v navrhování. Zde jsou třeba dvě kategorie z oblasti kompozice, jedna aplikovaná na obraze, jedna aplikovaná na architektuře. Tady vidíte rytmus sloupů, opakování určitých tvarů. To vše vytváří nějaký viditelný řád. Dá se říct, že kompozice je teda skutečně nějaké vytváření viditelného řádu. Tady máme další kompoziční kategorii symetrie, velmi důležitá kategorie, pomocí jíž můžeme uspořádat zase určité tvary do vyššího celku, který snadněji rozeznáme a snadněji vnímáme. Další dvě přednášky jsme letos potom měli o geometrii. Ty měl pan docent Bohumil Chalupníček z Pražské umělecko-průmyslové vysoké školy. A ten měl za úkol představit geometrii jako univerzální disciplínu, která funguje v kosmu, ve fyzikálních procesech, najdeme ji ve stavbě rostlin i v lidském těle. A v té druhé části se vlastně zabýval geometrií tak, jak ji pojímáme, jak ji pojal člověk, jak se třeba i vnímala v určitých dobách. Stručně představil i historii geometrie, antické úkoly a tak dál. Tady máme obrázek mnohanásobného zvětšení určitých částí rostlin. Vidíte jejich geometrickou stavbu. Můžeme tady číst i určitou symetrii, opakující se strukturu 5-6 úhelníků tady v té prostřední části. A tady na tom obrázku už je ta geometrie uchopená člověkem. Vidíme tady třeba, jak se ze čtverce dostaneme do kruhu a zase zpátky ze čtverce, jak na čtvercovou hlavici nasadíme kruhový sloup. Čili to jsou všechno věci, které nám dávají geometrické vztahy a jejich znalost je pro architekta samozřejmě velice důležitá. V té páté přednášce se potom pan docent Chalupníček zabýval
určitým estetickým harmonií jako určitým estetickým principem, který nám pomáhá uspořádat rozdílné části do celku. Zmiňoval platonská tělesa, co to jsou platonská tělesa, navázal na tu přednášku o kompozici. Tady například nám ukazuje, jak v kompozici tohoto starořeckého chrámu se opakují tady ty 3 obdélníky ve stejných proporčních vztazích, a to jak v půdorysu, tak na fasádě, a tím vlastně ten starořecký architekt dosáhl jako nádherné harmonie toho výsledného produktu, výsledné stavby. To svatyně Erechtheion. A samozřejmě geometrie je také určitým prostředkem komunikačním mezi tvůrcem, mezi architektem nebo stavebníkem a mezi stavitelem, tím, kdo stavbu realizuje. Určitě znáte nějaké historické měrné jednotky, třeba loket, palec, krok a tak dál. Učili jsme se tady i, jakým způsobem se třeba v historii vytyčovalo, jak se vyměřovalo, jak se jednoduchými metodami třeba vytyčil kruh nebo nějaké složitější obrazce, na kterých se potom třeba zakládala stavba. No a na tuto přednášku navázal architektonickou formou pan kolega Martin Kropáč. To je praktikující architekt, pracuje na naší fakultě, má také samostatnou kancelář. Je zajímavý tím i, že v současné době zpracovává s významným americkým architektem Stevenem Hallem budovu Filharmonie, novou budovu Filharmonie do Ostravy. A Martin Kropáč měl za úkol teda provést studenty takovými základními postupy jak definovat určitý tvar a potom jak s těmi tvary pracovat, jak je skládat, jak z nich vytvářet stavbu. Na začátku každého projektu je určité hledání ideální formy pro tu konkrétní stavbu. Tady ta ideální forma v podání Clauda Nicolase Ledua vlastně byla skutečně hodně ideální dům v podobě koule, který byl to dům pro zemědělskou stráž, a Ledoux měl takovou ideu, mimochodem teda byl to architekt, který postavil nesmírně mnoho staveb, ale tahle zůstala nerealizovaná, tak on měl představu, že třeba v těch určitých stavbách by mělo být zobrazeno, měli by stělesňovat i ten svůj účel nebo smysl nebo charakteristiku toho, kdo ho obývá. Čili tady ten dům pro zemědělskou stráž vytvořil v ideálním tvaru koule, jakoby nějakého ideálního přírodního tvaru. Čili formu hledá na začátku každý architekt. Toto jsou skici Stevena Halla, o kterém jsme se zmiňovali v souvislosti s návrhem Filharmonie v Ostravě. Vidíte, že tady vychází z nějakých základních těles. Je to architekt, který si velmi mnoho skicuje, pracuje s modely. To všechno jsou vlastně ideální způsoby práce, které bychom vás také rádi naučili na fakultě. Skicovat od začátku návrhu, vytvářet si modely. Tady
rodinném domě od Stephena Halla je ukázána jeho vnější forma a jak se tato vnější forma potom propisuje do interiéru domu, do obývacího pokoje. Vidíte, že tady vytváří takovou jakousi skoro jeskyni nebo meditační místo s výhledem do exteriéru, jako jasně vymezuje ten prostor v obýváku, který se najednou stává velmi, velmi příjemným a velmi příjemný pobývání. Práce s formou je taky práce s gravitací. Architekti se ve svých pracech často snaží nějakým způsobem gravitaci překonat i viditelně. Tady například Oskar Niemeyer celé toto muzeum současného umění vyzvedl na takovou masivní nohu a přístup k ní vede po klikaté rampě a najednou ta stavba, která se tyčí teda nad mořem, jako kdyby se odhmotnila, jako kdyby opravdu vyjadřovala tu snahu překonat tíhu, překonat gravitaci. Stejný problém tady řešila architektka, jihoamerická, brazilská architektka Lina Bobardi v nerealizované studii muzea, která potom o několik let později teda tuto svoji představu skutečně zhmotnila. A zase vidíte ohromná stavba vyzvednutá do výše a vlastně ji drží jenom takovéhle dva masivní rámy a pod tou stavbou může probíhat život a může se stát součástí veřejného prostoru. V 7. přednášce vystoupila a snad zase příští rok vystoupí Martina Sedláková. To je velmi zajímavá architektka a teoretička, která nejenom, že vystudovala Pražskou fakultu, ale studovala také architekturu v Londýně a vystudovala také filozofickou fakultu, takže ona se zabývá hodně teorií a nám přiblížila estetické kategorie v architektuře, co to znamená krása, vznešenost, malebnost. Znovu osvětlila vlastně klasické kompoziční principy a potom těžiště její přednášky spočívalo v principech modernismu, moderní architektury 20. století, kdy vlastně ten modernismus představila především dílem architekta Le Corbusiera. A tady byste se, pokud byste příští rok byli na fakultě, tak byste se dozvěděli, co znamená volná kompozice, co znamená antikompozice, modulor, regulační linie a tak dál. Tady máme reprezentanta volné kompozice v oblasti výtvarného umění. Vidíte, že najednou od těch obrázků historické architektury na začátku, které byly všechny v nějakém řádu, tak se dostáváme do rozvolnění, do redukování těch vztahů, tady třeba jenom na vztahy mezi horizontálními a vertikálními plochami. A tady už je volná kompozice vyznačená v architektuře, v barcelonském pavilonu, jednoho z nejvýznamnějších představitelů modernistického hnutí v 20. století Mise van der Rohe. Čili vidíte, že prostor už není uzavřená krabice, jako to třeba bylo v nějakém klasickém domě, ale prostor volně v uvozovkách protéká mezi konstrukcí, která nese strop.
A tady se dostáváme až k tomu pojmu antikompozice a samozřejmě i antikompoziční stavby jsou komponované. Berte to zase jako určité přehnání toho výrazu, které ale nám říká, že v tomto typu staveb, v takzvaných stavbách dekonstruktivistického stylu, dochází k určité deformovanosti kompozičních vztahů. Jo, je to Zaha Hadid, požární stanice, která má veliký výtvarný účinek, ale z hlediska účelu se vlastně záhy po realizaci osvědčila jako nepoužitelná. Hasiči, požárníci ji opustili a stalo se z ní v podstatě muzeum. Čili pozor na dekonstruktivismus, může mít skutečně obrovský výtvarný účinek, ale nemusí vždy fungovat z hlediska té účelovosti. Opět si vzpomeňme pevnost, účel a krása jako ta triáda, která v podstatě je nerozlučitelná a jedna ta složka bez druhé v architektuře by neměla samostatně fungovat. V 8. přednášce se Martina potom soustředovala nebo bude soustředovat, tuhle přednášku teprve budeme mít. Je to přednáška o prostoru, jak prostor vnímáme, jak ho vymezujeme, co jsou to prostorové hranice. Architekt má k vymezení prostoru několik základních prostředků, je to třeba zeď, sloup, deska, otvor, pilíř. A vlastně z těchto několika málo prostředků může vytvářet poměrně složité prostory. To je nutné si uvědomit. Budeme se také zabývat prostorovými koncepcemi. Tady třeba máme šest dvojic čtvercového půdorysu, vždycky k sobě patří třeba, toto je první dvojice, kde vidíte vyznačené rohy, kde jsou umístěny sloupy. Další dvojice je jedna stěna a tady máme v axonometrii, potom stěna do L a jak působí v axonometrii, stěna do U, zase v axonometrii, dvě paralelní stěny a jejich prostorový vztah a konečně uzavření celého prostoru a vytvoření krabice. Čili vidíte, že tady od nějakého, říkáme, velmi implicitního vyznačení toho čtvercového prostoru, a nemuseli by to být ani jenom sloupy, mohly by to být třeba jenom značky v tom půdorysu, tak přecházíme postupně, uzavíráme až do takzvaného explicitního uzavření toho prostoru pomocí pevných stěn. Čili učíme se, jak vnímat rohy, jak vnímat hrany, jak vnímat potom pevné stěny. A ty siločáry, ty jsou samozřejmě fiktivní, ale my je skutečně pociťujeme. My pociťujeme působení. Máte úplně jiný pocit, když si třeba židli dáte tady do prázdna mezi ty dva sloupy, anebo když si židli dáte před tu pevnou stěnu. Určitě byste si radši sedli před pevnou stěnu, měli krytá záda a dívali se do otevřeného prostoru. Jo? Čili my ten prostor, i když ho vlastně třeba zdánlivě nevidíme, tak my ho vnímáme všemi smysly. Tak, v té 8. přednášce se potom paní kolegyně Sedláková bude dostávat až k plynoucímu prostoru a prostoru moderní otevřené architektury. Určitě všichni znáte, alebo pokud neznáte, naučte se ke zkouškám.
Franka Lloyda Wrighta, jeho Kaufmannovu vilu, nebo také vilu nad vodopády, která je vlastně tady zobrazená a vidíte, že to jsou 3 natočené desky, které vnímáme jako základ celé té kompozice. Mezi těmi deskami protéká volný prostor. A ta snaha o rozvolnění, o volnou kompozici a plynulý prostor potom vrcholí až v takzvaných snahách o totální transparenci a antigravitaci budovy, tak jak tady ji můžeme vidět v Chicagu, Apple Store, architektů Fostera a partnerů. A najednou se ze stavby stává pouhá deska, která levituje nad terénem, vše se odehrává teda za sklem. A vidíte tu tendenci architektury od těch kamenných, pevných, monumentálních, hmotných staveb někam k stavbám téměř efemerním, téměř k neexistujícím. Nutno říct, že ta hmotnost, monumentálnost, ta už tedy míň, ale že ta hmotnost, silné zdi a tak dál, že jsou taky nedílnou součástí moderní architektury a že i z jejich pomocí můžeme budovat současné stavby. A naopak u těchto staveb, které inklinují k té veliké transparenci a antigravitaci, musíme dávat pozor na jejich psychologické působení, na jejich vnímání, jak v těchto stavbách se nám uvnitř pracuje, zda tam máme dostatek soukromí, zda je to spíš stavba, která působí reklamním účelem, anebo zda je to skutečně stavba, která plní svůj účel, pro který byla postavena. Medializace v architektuře je další veliké téma. Devátá přednáška týkající se architektonického návrhu, ta už proběhla a ta byla velmi zajímavá. Pavel Ullmann je architektem, takovým klíčovým architektem současné pražské zoologické zahrady, kde postavil několik pavilonů a vlastně na svých pracech, na svých projektech ukazuje, jakým způsobem probíhá ten kreativní proces a architektonická tvorba architekta. A také ta přednáška je samozřejmě o metodice architektonického návrhu, co se děje třeba v přípravné fázi a co ji ovlivňuje, co znamená koncept a idea, jak potom postupovat při samotném návrhu, hovoří i o tom, jaký architekt používá jazyk, co to znamená jazyk architektury. No a tady na vlastním projektu pavilonu pro gaviály, což jsou takový krokodýlový potvory, nebo krásná krokodýlová zvířata, kterých údajně na světě je už asi jenom 250, tak tady na tom příkladu ukázal, jak postupoval, jak vlastně od nějaké jednoduché geometrické formy se postupně dostává k tomu prostředí, zabydlenému prostředí, do kterého potom ti gaviálové mohli být umístěni. Tady třeba vymezuje hranici mezi návštěvníky a mezi těmi krokodýly tak, aby ta hranice z pozice příchozího byla neviditelná, nicméně, aby byla fyzická, aby samozřejmě nedošlo k nějakému ohrožení. Čili ukazuje, jak při té práci přemýšlel o všech možných aspektech, tak aby vytvořil co největší pohodu
pro ta zvířata. Tady vidíte velmi vlastně pragmatickou strukturu nosné konstrukce, betonový vnitřní bazén, způsob otvory pro horní osvětlení. A tady vidíte, když se potom ten pavilon zabydlel, jak se vlastně musel dotvořit i do určité míry scénograficky, aby se vytvořilo příjemné prostředí pro krokodýly a aby měl návštěvník pocit, že vlastně navštěvuje krokodýly v jejich přirozeném prostředí, nikoliv, že krokodýly byly transportováni do nějakého pro ně nepřirozeného prostředí. No a abychom vlastně ty své nápady návrhy, ideje, koncepty mohli uskutečnit, tak musíme vědět, jak. Musíme se naučit aspoň v prvním ročníku základy nosných konstrukcí a jejich vliv na prostorovou strukturu. Samozřejmě nosné konstrukce budete rozvíjet během celého bakalářského studia, protože potřebujete pochopit principy statiky, pochopit, co je zatížení, jak se v konstrukci přenáší i jak se posuzuje, aby všechny tyto znalosti vám vlastně pomohli vytvořit smysluplný návrh a aby ten návrh byl realizovatelný. Často se stane, nebo ne příliš často se stane, ale může se stát, že architekt přijde s ohromnou ideou, s ohromným novým konceptem řešení, jak se stalo třeba u knihovny Rolex Learning Center ve Švýcarech od japonského týmu Sana, který sice zvítězil v soutěži, ale když byl vybrán, tak najednou se nevědělo, jak ta stavba se bude realizovat. Ona byla natolik složitá, že se nevědělo, jaký udělat. A vlastně to, jaký udělat, vymýšleli statici následující 2 roky. Tak tady zpět k této přednášce, zde máme různé základní prvky nosné konstrukce, tady například oblouk starobylého nádherného mostu a vidíte jeho statické schéma a působení sil, jak se tento oblouk, ve statice tlačený prvek, jak se vlastně chová a jak tyto vlastnosti můžeme využít třeba pro tvarování návrhu. Další prvek nosné konstrukce, jeden ze základních je trám, rozložení sil v trámu a jejich působení. V 11. přednášce se potom zabýváme pohybem v architektuře. Jsou to nejen schodiště a rampy, ale je to i takzvaný vnímaný pohyb, jak vlastně architekturu vnímáme z hlediska pohybu, jak vnímáme dynamické prvky a formy. Schodiště a rampy jsou nesmírně důležitá vertikální propojení. My se musíme naučit nejen, jak je tvarovat, jak je počítat, aby vyhovovaly lidskému tělu, aby vyhovovaly ergonomii, ale musíme také je nějakým způsobem zvládnout po estetické stránce. Tady máme příklad toho vnímaného pohybu a skutečného pohybu. Procházíme po rampě v domě La Roche-Jeanneret od Le Corbusiera. Působí na nás sklon, čili kinestezie, když si vzpomeneme na smyslové vnímání architektury, a zároveň proměnném horizontu vnímáme prostor, čili skutečný pohyb podmiňuje ten vnímaný prostor v architektuře. No a tady už máme
různé typologické příklady, jak schodiště zalomit, uspořádat do U, jak si pomoci, když mám nedostatek prostoru, nemůžu ho koncipovat jako přímé a tak dál. Tady vpravo potom jsou příklady jednoho téhož prostoru, který se proměňuje 7krát jiný prostor, 7krát jiným způsobem vložení toho schodiště. Čili vidíte, že schodiště není jenom utilitární prvek, po kterém vystoupíme od někud někam, ale že je prostorotvorný prvek, důležitý v koncipování prostoru. A tady už máme příklady různého designu schodů, tak do toho se budeme pouštět asi později, ne hned v prvním ročníku, ale tady třeba je jednoduché schodiště na nějaké kamenné stěně, zase velmi esteticky působivé. Můžeme ale se zamyslet nad tím druhým bodem triády, nad účelovostí takového schodiště, jestli třeba z něj v noci ten obyvatel nemůže spadnout. Ale to už je další věc k dalšímu zamýšlení. Prosklená schodiště, která jsou nádherná z estetické stránky, ale můžou třeba na někoho působit až závratí nebo nepříliš prostě příjemně z toho psychologického hlediska. Takže vždy je vlastně nutné zvážit, do jaké míry estetika, do jaké míry účelovost v každém tom svém návrhovém kroku opravdu zvažujte nejenom pevnost, ale i účelovost a samozřejmě krásu. Tak s pevností souvisí materialita, to bude 12. přednáška, materialita, textura a barva. O tom, jak vnímáme různé materiály, třeba z hlediska pevnosti, barevnosti, hrubosti, teploty povrchu a tak dál. Vy na fakultě budete mít samostatný předmět materiály, ale zde nám jde spíš o to, abychom tříbili vnímavost, jak používat materiály v architektuře, jaká kritéria pro to volíme. Bude tu také úvaha, jak se vztah mezi materiálem a konstrukcí proměňoval v historii stavění, kdy na začátku vlastně ta nosná podstata materiálu byla totožná s povrchem stavby, s fasádou. To jsme třeba viděli u těch pyramid nebo u i antických chrámů a tak dál, ale postupně se ta nosná konstrukce od povrchu fasády oddělovala, to se týká hlavně potom 20. století, až teda dochází k určité dematerializaci fasád, jak jsme viděli třeba u příkladu toho proskleného pavilonu Apple. Kolega Hůrka, já jsem ho nepředstavila, je praktikující architekt, můžete se s jeho realizacemi setkat i v Praze, třeba Hotel Four Seasons na Alšově nábřeží je jeho práce nebo práce jeho ateliéru, bude se zabývat kamenem v architektuře, jeho nosnou podstatou, bude se zabývat i materiálem jako fejkem, tady zda kámen nebo omítka, a dostane se až k novým technologiím, kdy třeba tady představí ocelovou konstrukci od Kalatrávy, je to dostavba letiště a vytvoření nádraží ve francouzském Lyonu.
Barva je nesmírně důležitým prvkem v architektuře z hlediska psychologického, jak na nás působí, může na nás působit nebo mluvit i prostřednictvím symbolů a samozřejmě ji používáme jako výtvarný element. My jsme se nakonec tuto přednášku rozhodli dát do druhého semestru do předmětu výtvarná tvorba, aby právě na ní byl větší prostor a bude jí mít malířka a pedagožka Gabriela Nováková, jako významná česká grafička, která je absolventka pražské Umprum a studovala také grafiku v Paříži. Takže o barvě budete mít potom více v druhém semestru. Tady vidíme pár příkladů. No a dostáváme se na závěr naší přednášky i na závěr toho přednáškového cyklu v prvním semestru, kdy Kateřina Rotová, pedagožka prvního ročníku a maratonská běžkyně, a ve své praxi se zabývá akustikou, vám bude přednášet, jak vlastně ten architektonický návrh, který jsme teď fiktivně nějak dali dohromady pomocí všech těch složek, tak jak ho budete prezentovat a jestli ta prezentace je důležitá nebo není, na to určitě přijdete sami, prostě abychom architekturu mohli představit klientovi, objednavateli, musíme ji umět, nebo i pedagogovi na škole, musíme ji umět prezentovat, dostat do nějaké prezentovatelné podoby. To se děje tiskem, digitálně, tady se dozvíte, jak se sestavují výkresy, v jakém měřítku třeba se v základních měřících se stavba prezentuje, záleží samozřejmě jaká stavba. A budete se i tady zabývat typy, jak stavbu zobrazit perspektivně, jak udělat fyzický model. Později budete dělat modely digitální, ale v ZANu budeme z největší míře pracovat rukodělně z klasických materiálů, lepenky, kapy. Takže tady vidíte několik příkladů modelů studentů z prvního ročníku. Zde je tady perspektivní záběr interiéru, perspektivní zobrazení, možná vás překvapí tady třeba červená obloha, ale my se snažíme nedělat reálné perspektivy, ale abstrahovat je, učit se je pojednávat výtvarně. To je potom základ i pro další práci s vizualizacemi na počítačích. A tady už máme takovou prezentaci v podobě určité show, určitého happeningu, když se připravovalo představení projektu centra švýcarského malíře Paula Klea. Bylo to v ateliéru Renza Piana, kde Kateřina Rotová také pracovala na stáži v rámci Erasmu, takže měla přímou zkušenost s tímto významným architektem a byla i tady u té prezentace. No a tady už vidíte teda stavbu hotovou. Centrum Paula Klea v Bernu. Takové 3 nádherné vlnovky, které se objevují ve volné krajině, záběr z interiéru a otvírá na nás oko plátno, jeden z exponátů. No a děkujeme tímto za pozornost, těšíme se na vás při přijímacích zkouškách a doufáme na většinu z vás třeba i na fakultě architektury při dalším studiu.